Hledáte horskou samotu pro intenzivní kontakt s přírodou? Nebo vás láká vytvoření vlastní glampingové destinace? A zažili jste už Šumavu? Vítejte uprostřed kouzelné přírody jednoho z nejstarších pohoří Evropy. Nadechněte se čerstvého horského vzduchu, ve kterém jsou cítit husté smrkové lesy, nekonečné rozkvetlé louky, poznejte tajemná údolí a slatě, rozhlédněte se po krajině plné nádherných panoramat a výhledů, ze kterých se vám rozbuší srdce. Zavedeme vás k místu, kde najdete maximální soukromí a ideální podmínky k tomu, abyste byli zase sami sebou. Na území Masákovy Lhoty, v rekreační lokalitě Albrechtec u obce Zdíkov, pro vás máme 7137 metrů čtverečních velký pozemek. Je součástí chráněné krajinné oblasti Šumava. Skládá se ze smrkového lesa, ve kterém můžete těžit, a jižně orientované slunné louky u Adámkova potoka. Na louku se pohodlně dostanete z místní komunikace průsekem v lese a vjezd na pozemek je bezproblémový díky věcnému břemenu se sousedními majiteli pozemku. Odběr vody bude možný ze zkušebního vrtu a připojení k elektřině je předjednáno ze sloupu přímo na pozemek. V tuto chvíli je plocha vedena jako trvalý travní porost a lesní pozemek. Přímo z pozemku se můžete napojit na cyklostezku. Jen kousek odtud vede třeba trasa z Vimperka do Kašperských hor. Nedaleko je to právě do historického Vimperka. Necelé 4 kilometry odsud je vyhlášené lyžařské středisko Zadov a dostat se k proslulé jezerní slati, na rozhlednu Churáňov nebo do horské Kvildy vám zabere jen pár minut nebo hodin, podle toho, který dopravní prostředek zvolíte. Zažijte svobodu, návrat k přírodě a lásce k životu. Vyrazte na Šumavu s námi. Rádi vám pozemek ukážeme osobně. Těšíme se na vás.